Ne, on tam musí přikážet. Už jedu, ty. Ty kokoti, vole. Já totiž nevím, jestli to tam ale zase... Vidíte, ale... To zase vidět? No to je kam... Na tom ocasu to není moc vidět, ale... Nebo je to prank, nebo já nevím... Muštíč. Že si dáme toto, ne? Nahláška na hasiči, ne? Jak se píšu? H, A, S, I, Č, I. Ty bátí. Ty to jeli ale rychle, ty k...